Já myslím, že není nic proti tomu, že si naši, naši fotbalisti klekli taky. E, jestli si je o to skvětě po, po, požádali, tak jako vyjádřili tím respekt, že prostě ta, k, k té kampani, k tomu, k tomu soupeři taky, tak si myslím, že proč ne, ale to, že jsme nepoklikli tady doma, taky rozumím, proč jsme nepoklikli, protože prostě my tady respektujeme normálně jako všechny, nebo ne? No samozřejmě. Nemusím si ještě kvůli tomu klekat, jako máme přirozený respekt tady a, hmm. a tím to plně končí.